Počkej, mám nějaký, jo. Dobrý. Tak čau ty lidi, tady je Michal a Esky a vítáme vás u mého nového pořadu z tohoto Survival světa a určitě si říkáte, kde jsem. Založili jsme si tady s Eskym a ještě s Rexíkem, což je jeho kámo, jsme si založili vlastní soukromý server přes Hamači a budeme z tohoto serveru natáčet a nevím, co bych ještě k tomu dál řekl. Teď jsme se tady spawnuli, byly tady nějaký problémy s Hamačím, že jo? No tak to hej a... No prostě je to tak server, možno budeme naberať ještě aj nějakých ľudí na natáčení, to ještě uvidíme. Jasně. Lebo boli s tým dosť problémy. Ja som to spojaznil, potom som zmenil meno sveta, zase to nešlo, takže boli s tým... Pak jsme zkusili změnit sít na ten můj svět, ze kterého točím tu nekonečnou sérii. Vím, že tím pádem se ten server zase nějak rozsypal, nevíme, co se stalo, takže už jsme to radši nechali být a hrajeme tady na nějakým náhodným sídu. Tady je teda náš spawn, tady je takhle v mesa biomu a bude to teda docela zajímavý, protože je právě noc. Nemám dát den? O, nedávaj, o, nebudeme si jakože šítovat příkazmi. Dobře, tak jo, tak jdeme kácet stromy? Bude docela sranda, že tady jich moc není. No, bude sranda, keď nájdeme les a postavíme si dom, to bude sranda. Ale to by som asi až na potom dal. To jo, i teďka to je první díl. Čeká, no a vlastne budeme to robiť, no budeme natáčať tak, že budeme sa striedať po sériách. Takže vlastne teraz točí on a druhú sériu budem ja. No nie sériu, ale diel. Jasne, čeká, si vám ešte pustím stopky. Tak jo, dobrý, stopky beží. A můžeme teda... A? Říkám, že se nám teda podařilo jakž takž to zprovoznit tu Hamači, že se tady Esky připojil, tak zase to dopadlo tak, že měl nějaký problémy s netem a zase jsme se mohli spojit přes Skype, takže to bylo fakt sranda. No, hej. A už teda jakž takž víš, co se ti s tím Skype, co se ti s tím netem stalo, nebo? Já jak jsem ležel vlastně na gauči, no, tak vypadl signál. Jasně. Já už mám 15 dreva. No, já 13 teďka. Já už vidím asi nějaký les, alebo se mi to iba... No, to jsem farbo slepý. Se mi iba zda. Ale je tam les na protějším přes to údolíčko. Počkej, já se přiblížím. No, je tam něco podobného. Dneska to... bych šel asi něco naťažit. A tak. Jo, jo. Dneska jsem se tady taky trošku o tom mesa biomu podíval, jak je to velký, ale to mesa biomu, já nevím, jestli budeme být, protože tady to moc není. Ale jediné, co si dovolíme jakože s příkazmi, se budeme portovat. Klidně, s tím já problém nemám. Lebo to by nedopadlo dobře při mně. Okay, tak já tady ještě dotěžím tady ten strom, už mě toho moc nezbývá. Já jdu nějaké... něčo. Ale tu je nějaký lesík, ale nechcem to mít mezi těmi farebnými onými. Jasně. Počkej, jak já tam za chvilku za tebou dojdu. Tak potom se... Tak já to mám dotěžení, tak kde seš? Portni se. A ne, zatím ne, to je kousíček. Šel jsi do toho lesíčku tady. No, já jsem tam trošku ale přeběžel. Počkej, já si dám na Skype nerušit, lebo... Jasně. Mě to píši. Jsem... Jo, vidím tě. Jo. Koliko máš dřeva? 26. Je 20. Jo. To je dobré. Počkej, já jsem v tom mesa biomu moc bydlet nechce, jako můžeme bydlet někde u něj, ale přímo v něm se mi moc bydlet nechce. Je, no. Prší. O, já jsem tu troška preparkuroval. Jo, já jsem trošku spadl. Červený piesok, hej. A jo. Zkusíš nějaký natěžit? Tak ruko asi nie, ale... Já si potom stiahnem asi tu minimapku nějako. Jo. Lebo jde to aj na 1.70. Jasně. A přitom se můžeš připojit aj na 1.79. Z 1.70. Jo. Počkej. On ještě tu minimapku nevím urobit, takže s tím mi budeš radit. No, já nevím, jestli to taky zvládnu. A? Tady nějaký jezírko. Počkej. Jako... A ty si to v nějakom lese postavil. Já jsem ani zkusil. Ale tady jsou ty hory, to je dobrý. A kde je tu vůbec les? Co les, nějaký normální biom? Třeba nějaký planiny, nebo...
No. A ještě by byly planiny někde poblíž lesa. A jsme No. měli zásobu dřeva a zároveň jsme měli nějaký místo pro stavění. Okej. Hele, tady jsou takový ty věže z toho kleje napravo. Hej, hej. Myslím, že se to jmenuje nějak ten Bryce nebo nějak tak. Mám trošku lagy teraz menší. Já taky občas, že mě to trošku lagne. A nebo že třeba běžím, běžím. No. Tebe vidím, že stojíš, ale potom mě to trošku vrátí třeba zpátky o 5 kostek. On to robí někdy aj ten fraps. No. A tady ten jedej, ten je dobrý. Zjistil jsem, čo bylo s tím mikrofonem, keď jsem natáčal. Jo, a co? Ten mikrofon nenahrává moc kvalitně. Takže... Tady jsou zase nějaký stromy. No, já chcem toto. Čekaj chvilku. Zatím hovor. Jasně, já tě stejně musím nejdřív najít, já jsem tě ztratil. Kaj je vůbec? Jasně, tady už vidím Nick. Akel. Když jsem se podíval kudy na toho Amicu, vím, že na server to nejde, na serverovou složku, co mám ten safe. Já, ono furt prší. Ať už aspoň den. Spadneš? Ne, kecám. Tyjo. Máme nějaký stromy, že to jsou furt tady ty stromy samostatní, sakra. Já jsem fakt chtěl najít. Jaký máme vůbec souřadnice, ať pak vím. Tak. Tři. Tak jo. Mesa plantau. Nebo jak se to čte? Platel. Nevím. Tak jo. Co zatím tady malinko porozhlídnu, ještě zkusím tady něco natěžit. Aha, ty stromy jsou dál. Uvidíme, jak za dlouho přijde. Jsem tu. OK. Jen jsem musel něco vyřešit. Jasně, počkej, já tady ještě na tomhle kopci natěžím jeden strom, tady stěžím, co začal. Počkej, ještě. Našel jsi nějaký les? Ne. Podle mě to je taky síť, že tu les asi ani nebude. No ne, oni ty města biomy jsou prý dost velký, můžeme jít prý v průměru až 3000 bloků, takže to asi bude možná chvilku trvat, než to najdeme. Počkej, já jdu za tebou. Tak ale to bychom mohli potom vystříhnout, lebo čo bude celý díl o tom, jak hledáme les? Počkej. Alebo to prerušíme a dáme nový sít. Já jsem to radši neskoušel, po té zkušenosti z minula. Počkej, kde jsi, jsem tě ztratil. No, já jsem trošku preutěkal, však potom se portněš. Počkej, šel jsi přes tu vodu? No, hej. A pak nahoru, hej. Ne? Čo? A pak nahoru do toho kopce. No, nějak tak, já nevím. Já jsem na kopci u takovýho jezírka. Já nevím, kde jsem, potom se portni. Jinak já jsem zjistil, proč mi padl ten server. Proč pak? Ozaj, počkaj, já bychom mohl potom vyzkoušet, keď donatačáme ten server, že si to náhodou nebylo kvůli tomu hamači. Jasně, tak jsem se portnul. A čo, jak to kvůli tomu bylo a my tu zbytočně teraz natáčame? Ha. A můžeme tam být s plugimi. Tak prerušíme to, či? Tak jo, tak lidi, my to střihneme a až třeba něco najdeme, tak budeme zpátky, tak jo, tak zatím čau. Ok. Já jsem našel právě, nenašel jsem. Ne? Je, tak já jdem vyzkoušet ten server, lebo víš, možná to bylo kvůli tomu. Jasně. Tak jo, tak my to stopneme na chvilku a za chvilku jsme tady. Tak? No, to máme já. Tak jo, tak dobrý, tak. Tak jo lidi, jsme zpátky, tentokrát se k nám připojil ještě Rexík a... Můžu ti říkat tak Rexík, ne? Mhm. Tak jo, a teda pokračujeme v našem... Kákejně před obličem. Pokračujeme teda v tom našem světě, který teda jsme měli už předtím a... Změnili jsme to, máme teda ten předtím server a... Budeme teda natáčet z toho. Pravidla necháváme, normálně survival, proč mě odkopáváš? No dobrý. No a prostě, budeme z tohoto serveru natáčet, ve natáčení se budeme střídat, no prostě pravidla jako předtím. Jako jsme říkali předtím. Tak jo. Takže, asi můžeme začít hrát, to tam zase zkoušíte. Jaká pouště zpátky stopky a můžeme jít. Tak ale potom tu je aj ten set home, takže aj warpy si tu můžeme nainstalovat, takže jo. To máme. A počkej, co tady, co tady je tam všechno za pluginy? Tři pluginy, Word Edit, Essentials a Essentials Spawn. Už tu je jeden warp.
To kdo vytvoril? To jaký? Ty míňo. Tak pojď to těžit já? Dříví. Káru těžit dříví. Škoď. Míňo, já se pozerám do konzole. Dobře, já si len vyhadzujem veci, ale ako čo som mala invente. Dobře, že mám občas lagy. Tak jo. Konečně ten server ide. Jo, už jsem taky rád, že už jsem si... Fakt jsem si myslel, že už se to nedočkáme. Tak jsme si mali toho práce. Má zapnuté zvuky. Já ne. Co to navrčí pozadí někde někomu? Já nevím. No to jsi nějaký vrčení totiž. Jo. Tak a... Louka. Já bych jsem začal hledat místo na dom, takže... Já jsem byl na těch planinách, jako jsme začínali natáčet. Jak tam máme... Aha, jak tam máme... Čak je tam... Je tam spawn nastavený, takže... Jo. Takže tam to stavět nepůjde. Jasně, chápu. Takže bychom tam mohli stávat, no. Počkej. Mhm. Já jdem natěžit nějaký kovu. Dobře, tak počkej, jak já ti za chvilku nám všechno své dřevo, já mám teďka někdy 12 kousků. Potom daj lomino spawn a portní se tam. A nebudem se portovat, ne, když to nebude vyloženě nutný. No ale jakože lomino spawn se portní, ne? Jasně, je, zase prší kurňa. Tam nám pršelo, tady nám prší. Všude jenom prší. Jo, vydávně prší. Prostě není možný. Tak ale to si můžeme nadstavovat, ale to by som nerobil. Ne, ale že to prostě jednou říkám, že prostě furt prší. Že snad není svět, na který by mě nepršel. Já jdu za chvilku za váma. Já tu kopem nějaký ten kobo. Jo. Nakopem aj pre vás, jakože na věci. Ne, tak bude. Já nevím, já mám 19 dřeva, počkej, tak já dám ten spawn teda. Ok, já jsem tu vykopal takovou dzůru. Tak já jsem na spawnu. Jasně, už tady vidím ten krafťák. No hej, to jsem dal. Počkej, jak já ti udám dřevo svoje, co mám? Tak, pojď hore. Jo. A já vám dám dřevo. Ještě. Jsme na spawně. Kde okay. Já? Že vytvorím sticky? Na. Tady máš. Jsem natěžil. 12 a stack. Tu máte, jsem natěžil. Luka, takže mám 3 krompáče. Okay. Já naskládám to dřevo. Mám 3 meče. 1, 2, 3. Ne, ještě... Třeba máš dřevo potom dole, jo? Ještě vytvorím jednu sekeru. Dobré, ještě bych vytvoril lopaty. Zkus ještě truhlu vytvořit. Aspoň jednu. Aha, čakaj. OK. Já jsem vám tvořil nástroje ještě. A dělo, já teď zasadím stromky, co jsem pozbíral. A? Máte čestku. Dík. Dal jsem vám tam věci. Díky, ale já mám teďka trošku lak. Dobrý, vidím. Čekaj, tak to podávám, já si zoberem jeden meč, jedno toto, jedno toto, jedno toto. Díky. Potom bych tam podával ještě drevo a půjdem ťažiť. Já už idem ťažiť. Tak já už tak ještě těžit dřevo, jo? Aha, a já si. Ještě. Jak rozmýšlám, či jsem tam potom ten trikapitátor. Jo, a ten myslím není na 1.7.9, ten myslím akorát do dvojky.
ale ja neviem prečo to mám tak, ale ja vždycky keď mám server, tak mne tam idú aj tie staršie pluginy na novú verziu. Takže mne to ide. Ja som našiel Rocklinu. Jo, tak počkaj, Karu, za tebou. Ja tam nastavím warp. Rocklina. On nespadnete, keď sa budete portovať. Tam sa radšej portovať. Ja som dole, Aďo. No, ty si už dole, ja som hore, lebo to ťa to bavilo. A ja to nemôžu nájsť, kde to je? Tak daj warp Rocklina. Jo, spadnu. Ja som... Nespadneš, už som tam... Prečo postav... mám... Ja mám 36... Jo? Som tam. Jo, tady. Mám 36. Uhlia. Máš železo? Jo. No, jo. Mám železo. Ja mám. Počkej, to je, kde jsme? Co? To je tady. Železo. Jasně, já to hledám v té megatajze. Ale to je tady. Tak já jdu ještě na dřevo. Já jsem išel kopat koblu, vykopem první blok a zrazu, že... Jo, já jdu ještě na dřevo teďka. Já tu kopím ještě ten iron. Ja mám 9 irony. 9. Mhm. Čo? Čo to dal? Zombie. Zombík? Tak. Čekaj, tak ja tam za chvíľku za váma. To je nejak... Tu je dosť ironom, ty kokso. Jo. Ažme. Čekaj, tak ja tam idu za váma. Ja to tady vôbec tajím, aby sme videli, kde ten vchod je. No, a? Bože, já mám lagy. Jaký občas, něče občas vracejí bloky, který vykopu. Dobrý, vstup máme obestavěný. A kde jste? Já jsem tady na začátku na tom koblovým mostě. Já jsem robil ty schodíky, takže pojď po těch schodíkoch. Počkej, já nic nevidím pořádně. 13 stál jas. Já mám bright. A já mám naplno. Ja som za vami. Kopem ten iron. Počkejte, ja si skočím zatáhnout. Žaluzie, mne tady totiž svieti sluníčko do monitoru, nebo počkej, nieco? No, sejde, žaluzie, skočím zatáhnout, nic nevidím. Tak jo, až na chvíľku sme zpátky, jo. Aha, svítí ti sluníčko. Uka, toto musím jumpnúť. Jo, jo. Nejaké tie základy domu by sme mohli. Víte, koľko som našiel železa, ty vole? Hneď som si, už som si ho aj vypalil. Koľko máte železa? Ja si už vytváram hore brnko. Ja som sa portol na spawn, ak to nevadí. Že sa môžem portovať. OK, som spátky. Môžem sa portovať, nie? Aďo. Jo, akože portovať, no? No na spawn. Ja ukážu na to. Dobrý. Co je v půlce? Dobře, jsem dole. A už si taky nakopat nějaký shooter. Já mám lagy, lebo prší. Moment, já mám teraz... Dobrý, už je to trošku lepší, mu to pomohlo zatáhnout. I teraz lagol Skype. Dosť. A já tě normálně slyším. No však, já mám počuť jakože normálně, ale... Chápeš. No. A kde teďka jste? Já jsem tady zadně v trhlině. Já jsem dole. Jasně. Jaký? Jsem za vami. Já, ty už máš i brnění, půjdu. A kebyže chtěžíte? Obo vy ste boli tu a im tam, vidíte? Tam bolo strašne veľa železa, im tam. Kde? Počkej, som za tebou, vidím ťa. A mám lagy, dobrý. A ja si vám s vami... Počkej, niekto mne píše na Skype. Ne, lagy. To snad ne. Železo píše. Šiklo. Aďona, ak chceš. Krom? No, nie, treba. A brnko niečo z neho. Aha, jasne. Chápu.
Já jsem se koukal na ten Skype. Dobrý no. Edě, já vím, že si myslím, že jsem si tak díval. Ale já jsem se pozeral do konzole. Já jsem malý mudrý chlapec. Ale to budu dělat poctivě. Krát, že jsem potřeboval točky, protože vidím akorát velké kulový. Já už mám 25, no. A tady vidím železo na stěně, tu pro něj. Mám novinku teraz. Víš, tato video bude celý tmavý a pak asi půl nahoru zpátky. No tak já to nemám tmavé. Ne, ale jako já teďka taky docela dobře vidím, ale prostě to video, aby nebylo tmavý. Hej. Ok, já jsem na spavně. Bych jsem tam vytvořil nějakou tu pec. A budeme to mít společný, ne, ty zásoby. Já tady teďka mám 8 železa už. Nemá ti někdo uhlí? Ale však vlastně však vypálím to drevom. A nespal to všechno. Je, no, no vlastně můžeš, máme les kousíček, tak to už tak spal všechno. To dobré 23 toho. Já si ještě nějaký krompáč. Branko, ještě asi nebudem tvořit. Tak teď jsme v prvním díle, máme natočeno 12 minut. Celkom už dlouho točíme, a to je dobré. No, ale budeš to stříhat ty. Ale jako, jak já jsem vydával ty hodinový díly, třeba tu XP farmu, tak to mě ten render zabral asi hoďku a půl, jako. Jsem šel ven a když jsem se vrátil, tak už to bylo hotový. Ha, mám uhlí, mám uhlí. Já tu skáčem parkour, vidím tě, čau. Čau. Já bych som vykopal nějaké schodíky, když tam něco nebude. A vykopal jsem schodíky a železo. Pozrite, ťažím. Ťažím asi všichni teďka. Co těžíš teďka? No co pozri. Tuto som, Aďo. Jo, tady je dost uhlí. Mám 11 a ještě tady je celá zeď. Něco vidět, ale... Dajte tepe. No, já teda správě ťažím. Já taky, já tady mám docela velký nález ještě uhlí. Už jich mám půl staku a ještě tady něco je. Já tu mám štrk, ale zase z toho štrku se šiknu flinty. Jo? A jo, vlastně potom. A zapalovat. Takže mám nakonec 40 uhlí. 40 uhlí v jednom nalezišti. On však uhlí a bývá dost. Aha, pozri. Je, tady je jeskyně, mám železo. Počkej, já udělám torčky. Už mě to nebaví ta. Počkej, to není jeskyně? To není jeskyně, to já jsem tady rozťažil. Podívej. Já udělám tak torčí. Já jsem si urobil ještě zásobné krompáče. Já mám torčí, ale to je mnohem lepší. Mnohem lepší. Ty, tady je docela dobrý tunel. Vidíte? To já jsem tady rozťažil. Já jsem ti nahádzal to. Počkejte, někdo přišel. Já jsem za chvilku zpátky, jenom zkusím otevřít, jo? Já jsem to plato. Já to takto obkopím pěkně. To? Koky, pojď se pozrieť, jo. Čau. Čau. Teraz začíníš, ale redstone je hore. Dobrý, tak jsem zpátky. Ak máš železný krompač, tak vykop ten redstone. Počkej, já mám ještě kameny, já si tak musím udělat pec. A to nebude problém. Mám tady nějaký železo, mám tady dost železa. Já jsem urobil už pec, tak hore. Jo, hore, já jsem ještě tady v tom tunelu v takovém tomu.
Tak tam môžeš nastaviť... A čo sa poviem po anglicky torčka? Torč. Torč? A česky to je louč? Neviem, jak to je slovensky. A česky... Asi... Fakula. No. Fuck you. Po slovensky to je fakula. Myslím, neviem. Ja to i klidne ten warp door nastavil, že ja neviem, jak sa to dělá. O se... Počkaj, ja ti to napíšem do chatu. Dobře. Se... Warp doli. A musíš být přesně na tom místě. Ok, že... tak já tam jdu. Momentík, já to napíšu hudka. Pri bedroku hlína, no, dobré. Ty jsi už na bedroku? Aha. Dolej. Čekaj, v jaký jsem? Warp nastaven. Tak se než tak můžete portnout. Warp doli to je. Já jdem do té lokace, kde bývají dia. Jo. Jsou myslím nejvíc v úrovni 11 nebo 12, které jsou až na bedroku. Mě vadí, že jsem vytvoril teraz mojho uhlia za 47 a premenil jsem asi stack z dreva na paličky a urobil jsem asi 3 stacky fatly. Já jsem si udělal stack. To tady to je velký. Já nepotřebujem nic, lebo já to mám do světle, takže... No. Tak já jsem pak taky docela dobře viděl po tom, co jsem si zatáhnul, ale říkám, torčky jsou lepší, ono to pak, to video je dost tmavý. Je, já mám lag zase. Já nemám moc světla v jízdě, takže... To mě tady právě zrovna svítilo sluníčko přímo do monitoru. Já to tady usvítím a to vypadá, že tady žádný skyně ale z toho nevedou. Jinak ale mohli bychom už začali aj něco stávat. Víš, nějaké základy aspoň. Jasně. Jde stávat. Tak počkej, jak já jdu nahoru. Já tady zkusím vykopat nějaký schody už. Kde je ten vstup? Já jdem asi zabíjat ovečky ještě, lebo bychom potřebovali postele. Jasně, to je dobrý nápad. Postele si. Je to tu vlastně. Kouká, mně se už vypíkl iron. Ještě jsem dal 5. Ještě jsem dal iron. Já tady osvítím tu cestu, co jste tady někdo vykopal až dolů, jo? Z té trhliny. No to jsem asi ani, já nevím. Tak já ji tady teďka právě osvětluju. Redstone, okay, jasně vidím. Já mám taký pocit, že se tu nemíňa hunger bar. A já jsem tady dám... Já jsem dám warp dolů. Když se mi to dá. Ok, já jdu na ty ovečky. Dobře, takže počkej. Našel jsem asi nějakou jaskyňu. Či? Ano, mám jaskyňu. Asi. Super železo. A dost. Potom si napište tady to, co jsem Anika poslal do chatu. Dobrý, ne? Našel si dia? Ne, že tam budeme těžit dia. Takhle, a co tam, a tam nemusíme chodit, tak jsem tam nastavil. A tady nějaká díra, tady to nevychází. Stěžím hlínu. Potom za něčo dujte, že je tu nějaká taká džuzna. Tak ale zase to moc tam nerozgrýfuj poblíž, protože tam bude mi potom ten baráček. No veď ní je tam, enchant. Já jsem si dává enchant. A nebo že, hrajte to taky trošku poctivě. Míňo. Čo? Prečo si dáváš ten enchant? Ja? Áno, ty. Hrajte to kurňa trošku poctivě přece jenom. Já nehrám s či... akože s príkazmi. No, já jsem nechal krádal ty dva warpy, to je všechno. A jednou jsem dal den. Warpy to je povolené, ale tak je GM-ko a také tak. Jasně. To budete ještě... No a to budeš mě používat, tak... Já sem dám permissions X a dám, že aby mohli používat iba set warp, lomeno warp a TP a spawn. No čo, tak daj. A nebo ještě jeden tam, když tak nastav, jo? Že ten den se taky možná občas bude hodit. Už mám 3 vlny, ale musím vám ještě zabrať vlnu. Jo. My jsme mali... Nie, treba. Počkejte, kde je ten vstup? Takže jsem vykopal už ty schody. Ale ako sa potom vyspíme? Normálně pojďme spát všichni 3 najednou. Však hej, ale taky, já myslím jakože... A já nemusím spát. Tak ale potom to nepojde. Barp, jak to bylo, Roklina? Ten začátek.
Já mám lag, že mě to ani nepíše. Ještě dvě vlny. Je, já mám takže... pořádný lag. A z té tlavečky mi nepadla. Počkej, takže já, to lobby. Mám. Počkej, kolik mám toho? Ah, dobré, už mám na postele. Dám si spawn. Teraz si zoberem drevo. Tak. Hej, už som... Prečo sa odpojil? Máš lagy? Či? Ne, ja som měl lag, že mi to ani nepsalo, když jsem chtěl dát var pro klina. A prostě jsem dal zmáčko escape, aby mě to vyhodilo z toho chatu a najednou mě to odpojilo. A dobrý, už jsem tady. Ok, já už jsem vytvoril ty postele. Jo, počkej, jak já tady zkusím vyskopat schody někam nahoru. Já někde je ten vstup. Hej, ale nemáme už drevo. Nemáme dřevo? Já mám u sebe ještě 57 dřeva. No já už tu nemám žádný, dal jsem sem už postele. Jo, tak já zkusím vykopat nějaký ty schody. A za chvilku mě dojde krumpáč, takže zatím ne. Aha, ty ho máš. Vystáváš už dom. Vár. Jsem tady na začátku. A schody, tady zatím aspoň malinko osvítím, ať je vidět. To bude můj trón, toto. Já tu mám trón. Já vytvorím... Miňo, ty už máš nástroje? Železné? Mhm. Tak já vytvorím nám dvou oka. Goro. Přesně. No, nemám lopatu. Lopatu ti vytvorím. Počkejte, jak já mám u sebe... 25 železák, já tam za chvilku přijdu a jenom dokopu ty schody, já vím, že já mám lagy, takže to bude chvilku trvat. A už ty schody kopu. Dobré, lopatu, teraz... Dobře, krumpáč mě praskočil, to asi dokopu za chvíli. Takto. A ještě sekery. Je vytvorím. Do výšky bude takto dom. Já taky lagy, že se budu nespadnout. Počkej, jde. Aha, ok. Dobre, takže tu máš lopatu, potom ak tak. Kdo? Dám ti český oka. Ok. Počkej. Počkej, a tebe to potom... Co to tam roste? Ide. Tak. To si dám sekeru, toto si dám tak... Občas mám takový lagy, že prostě třeba na půl hodiny se nemůžu pohnout. Hej, tu máš, hej, počkej, pojď sem. Tu jsem za tebou. Kdo? Já? Tebou. Já. Tu máš toto. Díky. Ok, a já mám vytvorené. A já jdu dokopat ty schody, ať už to máme. No my tu... Ale budu dvě poschodě. Ok. My tu už stáváme dom. Jasně, já jsem to viděl tu dřevěnou stavbu. Tak... Já tu stávám tak dom. Počkejte, tak já vám ještě skočím dát dřevo svoje, co mám. A skočím vypálit železo. No a já si jdem asi dřevo nakopat. Počkej, jak já ti dám, já mám 57. Okay. No ale však a já půjdem ještě nakopat tady nějaké. Tady ho máš. A jdu ještě spálit železo, kde je ta pecka? Pec. A výborně, strom to... už vyrost. Však tam je prý... Jasně, už ji vidím. No, tam... Už ji vidím. Tam. Při craftingu. Takže, já vyměním dřevo za 32 koulů a přihodím 25 železa. A vydám těch 10 a dám je do čestky. Mhm. Já ještě... To tady budeme mít ten strom. Mně bude nějaký malý dom. To bude velké právě, že? Počkej, to tady chceš mít ty stromy v tom? Ne. Tak vás... Ten strom skácím. Tak ho skácím. Já půjdem potom ještě nakopat něco. A kde je zachouté, já půjdem ku tebe, Hinto, si dobré. Můžeš potom pokračovat bez těba teda. Je to nevadí. Jo, on vyroste druhý, jeden skácem a vyroste druhý. To snad ne. Ještě mě řekněte, že vyroste ten třetí. Vyroste ten třetí? Dobrý, spawn. Ne, dobrý, naštěstí, jsem ještě stih. Čekej, tak kde seš? Ok, já jsem dal drevo do čestky. Jasně, já ti ho tam dám taky. Vás taky, a dáčo. Já mám teďka 62, jsem tam přehodil, sazenici tam můžu dát. O jo, hore už to je postavené. Ale bude rovna střecha, já ho nebudem stavit. Dopálím těch 7 železa, co tady máme.
ti to dopálí? Co tady ještě máme na spálení? Ale však všetko ty razně stávajme, lebo to... Prečo? Čo potom budeme robiť? Máme teďka nahráno 25 minut. Podle stopek. A koľko budeme natáčať? 40? Je to jedno. Já klidně můžu natáčet třeba tu hodinu. No tak na tu hodinku, alebo na těch 40 minut to dajme. Já jdu dokopat těch, ty schody. Haló? Rexy, co se stalo? On musel jít. Jasně. Já to dokopu ty schody. Už to mám, už konečně. To má. A další kous jsem našel. Konečně odišel. On si dával game mod. Já jsem spad. On si dával dobře, game mod. Já jsem spad úplně dolů. Počkej, jak znova. Hej, on si dával game mod. Jasně, warp. Jsem pozeral konzolu. A jo. Ak si to bude ještě dávat, tak si dám permissions X. Ak bude ještě robit kráviny, tak ho vyhodím. Jak já to tady zabiju? Tak to je, však to není normálně, tak chceme točit survival a on si zapne game mod. On si tady bude dávat game mody. No ještě si tam enchantoval pomocou příkazu. Enchantoval? To jsou i příkazy už tady na to? No? Půjde, jak to slyším poprvé, že jsou příkazy na enchanty. No hej, on si tam enchantoval na krompač. Ještě řekni, že diamantovej. Ještě tu chodbu, co tam vykopal. Co? Víš tuto chodbu, co tam vykopal? No. Tak to tam to tam asi s tým enchantovaným, alebo s game modom. Ha. To sa ešte rozhodnem, či ho vylúčim. Ja kopem tu jeho chodbu. Jo. Tam. Ja som tady teďka dokopal schody, som tady teďka v půlce zhruba a dokopal dál. Ale ešte by som dneska nechcel dorobiť akože ten dom. Však ne, to ich dal třeba na 2-3 díly. A ten domek taky trošku vypadá. Hej. Nech to máme aspoň trošku rozostávané teraz, ale nech ho nemáme zase celý. Jasně. Lebo... Potom nebudeme mať čo robiť. Už. To ne. Ja by som išiel asi hľadať nejaký obsidian, alebo... Ešte počkám, no. Ešte počkej. To bych třeba nechal do dalšího dílu, ten obsidian a dender. Říkám, teďka bych to tady, teďka třeba bych se šel tady trošku projít po tom světě, jak to tady vypadá. No a možno, že bychom našli a nějakou village vesnicu. Přesně. To by nebylo zlé. A já si zapojím nabíjačku a budem pokračovat. Ok. Ještě kousíček. Ty budu mít dost šutru teďka. To já nejdem hrát s GM-kom, jak on. Však ne. To mě by tak nebavilo. A ne, to potom není ono. To potom přitom není taká sranda. No. Přesně, a zároveň to potom ani ten Minecraft nestojí za to. Ukáže, že ty moje lagy, to je fakt neskutečný. Já mám už nějaký redstone. Tak jo, schody jsem dokopal a... Já tu... No? Co pak? Hej. Idem ku tebe, si netušil to. Idem ku tebe, lak. OK. Adio. No, no, dobré. Potom... Počkej. Potom to vystrihni, OK? OK, tak počkej, jak já stopnu nahrávání. O, prečo? Ne, tak... Nebudu to stříhat, rovnou stopnu nahrávání. Pak to dám dohromady. Tak jo, tak počkej. Tak jo. Já tu teraz ještě ťažím. A vlastně my to budeme točit tak, že my to budeme striedať. Dobře. Jeden natočí prvý diel, druhý. Tu začal nějaké ty schody už ťažiť. Jo. Mohli. A nevím, možno, že sa to zíde, ty schody. Tak já jsem to dokopal, ty schody. Takže no, však cesta dolů už je bez zranění. Jako plenty je rexikové. Jo? No víš tu, ten jeho tunel, tak... Jasně. Schody. Já tady vidím nick tvůj.
A to tady označím ten vchod nahoru, do toho Já už mám schodiště. 4 hotely, jinak. Jo? Tady teďka označuju ten vchod. Ale škoda, že zajtra už budu muset jíst. Preč na dovolenku? Jasně. Však ale... Nevím. Co? Já možná ještě dneska natočím nějaký vlog. A... Jo? Jinak můj kanál bude možno v popise videa, ako tam dáš. Jasně, klidně. No, mám pro vás jednu radu, jednu zdisujte videa a mne dáte odber. Lukáš? Jasně. Už si nepočul. Tady já je to tady označený tím cobblestonem, aby to až nahoru. Já idem ještě tam něco robiť, tam kde máme čestku. Jo. Počkej, jak já už taky nahlu, že tady to vypadá, že už to je dotěžený. Když mi tam ty lidi pustěj. Já bych nějaký sklad. Abo v budúcom dieli. Nějaký sklad, ale teraz by som sa išiel pozrieť niekde. Ešte jo, by som tak, sa... Tak počkej, ja jdu nahoru a budem teda niekam. Vejšiel ako by směrem za ten les, nebo podal toho lesa bych šel. OK. Ešte by sme sa vyspali. Je noc? Aha. No, bude noc za chvíľku. Počkej, ak ja už jdu nahoru, za chvíľku sem tam. Tak sa portní, akože, či? Či? Momentík, to už jsem, na chvilku jsem tam, jsem tady nahoře. Ok, já už... A já už jsem tady na tom cobblestonový mostě, co tady vede přes tu trhlinu. Já už jsem v posteli, tam. A už jsem vyspatý. Jo? Išlo to aj bez těba. Fakt? To se divím. Počkej, on už je den? No. Ale išlo to aj bez těba, vyspal jsem se aj bez těba, jakože. Jo? Tak nevím, co se s tím stalo. Já taky ne. To asi urobil nějaký ten plugin, ale však to nevá. Však ne, taky se dá portnout. Já už běžím někde. Takže... Počkej, teďka na chvilku stopnu nahrávání, jo? Já to tady zkusím malinko pořešit ty lagy. No, okay. Tak jo, tak zatím. No ne, zatím. Hej, našel jsem stopky. Našel jsem koně. Jo? A les, a koňou, a krávy, a ovce. Tak jo, tak počkej, já to zkusím teďka za chvilku pořešit, jo? Teďka vypnu nahrávání. Tak jo lidi, já to pořeším a za chvilku jsem zpátky. Když tak warp les, nebo něco takového. No, dal jsem tam, že warp les. Tak počkej, tak já zkusím taky natěžit nějaký břízy, takže jakže to je? Warp březy, nebo? Breza. Breza se to iba píše, normálně. Jsi já tam? Jsem tam. Ok, a potom se portní na warp les a tam je. Lesí. Normálně. Jo. A vedle něho je ještě sněžný les. Jo. No, to je dobré. Jo. Jinak já jsem kopal aj clay. Ten normální, ne? Čo? Nebo ten barevný? Normální. Jo. Akože na cihly. Jasně. Víš? Potom můžeme zkusit nakopat i ten z toho mesa. Takový ten barevný. Mně se třeba hodně líbí ten žlutý nebo červený. Počkej, ale to není klej. To je? Ono se to jmenuje, třeba žlutý klej se to jmenuje. Fakt? Jo. To mesa biomu to je všechno klej. Jsou všechno klej bloky. Obarvený. Aha, já že to je iba jakože normálně, že je blok. No však jo, on to je blok, on to je normálně takový ten clay block, akorát že ti potom při vykopání spadne blok normálně. Můžu se to tady vytvořit. Ty no, bloky. Vím. Můžem to šli. Jdem to... Jdem na spam, no. Já ještě kopu břízy. Já už jsem kopal. Kaj, jsi... ještě pár vykopů, kolik jich máš? Začneme natačat. Já točím. Už? Já už točím. Je, tak čau tě. Počkej. Kolko točíme? Já už asi vím, kde jsou ty břízy, tady ještě ta megatajka tady vidím. Jinak kolko už točíme? Teďka půl hodiny. Tady na tom serveru. Tam na tom jsme měli asi 7,5 minuty. Tam na tom původním. Počkej, teda točíme už... Půl hodiny. To už točíme tolko? Mhm. Wow. Ale já to chci urobit nějaké dlouhé, mě to baví.
Tak ale všetko nebudeme robiť asi vo videí, mohli by sme aj vo skríne. Jasne. Lebo to by asi divákov nebavilo ako napríklad. No, ale nejaký tie väčší projekty, ako třeba potom nejaká tá stavba toho baráčku a to by som tam udial ve videu. No hej, ale možno zrýchlenie. Vieš, akože. Jasne, timelapse. Tak počkej. Tak kde seš teďka? Mám ísť na spawn? No hej, ja som doma. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Ja idem po vodu a urobím tu mini farmu. Ja som vytvoril drevo, ak tak, tak potom to tam je. Ja idem po vodu. Tak ja mám téměř 300 těch bříz, tak ja je dám do truhly. OK. Jsou tam a mám tady 400 kamene, tak ty tam dám taky. 4 břízový ty saplingy. No to už je vypálený? No takže jo, jasně. Zbájí cihly. Aby som tu začal robiť nejaké schody a potom by som tam uvidel. Pekný západ slunce. Aha. By si videl potom, čo by som tam urobil dole. Len musím vykopať také schody, OK? OK. Počkej, jak to nekopej tady v baráčku, vykopej třeba někde venku, ne? Neviem, ale to by boli dole také schody a tam by bol napríklad aj Nether portál a tak. Vieš? Jasne, to jo, ale víš co, som myslel, že to vykopeš třeba tady někde pred baráčkem, to nebude tady v baráčku, nebo... Ale to by bolo náhodou dobre, akože... Počkej, ty druhý schody. Čo? Jsou ještě nějaký, tady ještě nějaká díra, nějaký schody dolů, je tady torčka vedle tej tvý. No tak ty by si mohl ak tak zakopat, ale iba jako zvonka, chápeš? Jasně. Úplně celé. Já a to svítím tady náš pozemek. Miestnosť. Hej, já tu chci mu robit dole takovou místnost. Jo. Tam bude například aj Nether portál a tak. Jasně, enchant tam může být potom. To potom dostávám nějako, pěkně. Jo, jsem to tady trošku osvítil. Hej, tady tu díru. Čo? Tady tu škvíru. Čo? Tady tu, co s tím? Jaj? Tak. OK. Tak, tak. Jsi tu? Jsem pořád. Tak jo. Bryky už jsou vypálený, čili já vypálím to těch 9 zlat, co tady je, jo? Aha, a natáčáme ještě, vlastně. Jo? Pořád točím. Tak jo, tyhle jsou vypálený. A se ještě co budu dělat. Yes, tady máme všechno. Mě tu něco klepe v jízbe. Nevím čo. Já už udělám ten zapalovač. Nebo jak se to jmenuje. Kvůli to, čím se spouští ten portál. Tak, máme ho. To můžu hodit sem. Já se tady jdu malinko porozhlídnout, jo? Jdu jakoby tady za ten les. OK, já tu zatím porobím nějaké ty věci. Dobře. Ne, počkej, ještě ne. Nevím, co si vezmu. Co si vezmu ty železní nějaký nástroje. Já tu robím nějakou místnost. Jo. Tam by mohla být aj farma, jakože, alebo nevím kde. Jasně, že počkej, že. Jo, už to mám. Tohle to uklidím a tohle si vezmu. Že to bude. Sekirka, meč, lopatka. A nějaký bloky si vezmu. Já si nechcem čítovat věci. Však ne, jen na prd potom. Vezmu si jíst tak kamene. To tě potom omrzí. To jo, a jestli to potom ani ty diváky nebaví. Tak akurát tak dislajky by si mal. No. Tak ale vieš, ako to je Rexik. Jasne. Normálne buguje ten Minecraft. Čo? Nie, že mám furt nejaký lagy. Jaj. Aha, spojení ztraceno.
Počkej, ale server běží, kam se připojím znova. Jo, dobrý, jsem tam. Byl nějaký timeout, prej. To, většinou to tak upadá, no. Ale podle mě je to lepší, jak si kupovat server. Jo, a přitom máme oba dva plný čárky, co jsem se teďka díval, tím tabulátorem. Co tady je krav? Je jeskyně. Kousek tady od nás podél řeky. Tam jsem asi bol už, hej. A tady světlo není, tady je tmavá. A já jsem tam nedával světlo. Ne? Já jsem nedával světlo nikde. Takže. Počkej, jak to jsou si... Tady jsou normálně i hnědý ovce, to vidím poprvé. Prasata tady jsou. Hej, ale tady těch jeskyní spousta. Tady je další. Ještě by jsem o jedno zvětšil. Voda tady je. A já jdu spíš podél toho lesa víc. A pojď. Já bych to za chvilku už asi ukončil. Jo. Ale tam ještě máme by... 40 minut zhruba nahraných. Tady jsou břízy a láva tady svítí, nebo jestli to jsou torčky, nevím. Co tady svítí, ale. Tady to svítí víc. Tady jsem u dvou lávových jezírek. Jedna je v těch břízách a druhá je na planině teďka. Slepice tady jsou. To tady dost? No, vím, slepky jsem našel a já. A jeskyně je tady taky mrtě. No, to hej. Já tu robím teraz tu místnost. Hej, to tady lávy. Ale pěkný břízy tady jsou, pěkný. Já půjdu podívat těch bříz. Teda pokud to jsou ty samý. A doufám, že jo. Já bych to dal tak. Teďka jsem tady našel takový tunel dolů. Tady je jeskyně, některá je taková ta úplně prudká mrtě dolů, co vede. Spawner by se šiklo najít. Spawner, no klidně. Čekaj, já si urobím... generátor vody. Potom se pojď pozrieť domov. Jo. Jasně, už tady vidím ten normální les a je tady takový jezírko. A je tady spousta kleje. Mám tady klej vzít? Čo? Že tady mám v jezírku klej? Mám ho vzít? Já nevím, já jsem... celkom bral, no. Jo, tady nechám. Já jsem se pro ně můžu vrátit, vím zatím kde je. A ještě tak se mrknu na video. Já mám bug, že prostě mám jakoby X-ray. A přitom jsem si žádný X-ray nepostavil, že prostě vidím ty jeskyně. O, to se ti buguje jakože, že vidíš podzemně. No, a vidím tady prostě jeskyně. Ani zvláštního tady není, je tady spousta lávy. Tak byste si mohli urobit ten X-ray, víš? Jasně, ale to potřebujeme glowstony. No, a ty najdeme iba v nedry. A vidím tady redstone, nějaký železo v těch jeskyních, kou. A nic zvláštního. Tak, potom se pojď pozrieť domov. OK, jo. Já tady ještě kousíček půjdu. OK, já to tu zatím stávám ještě. Já ty bugy mě docela štvou. To ještě stávám zatím. Ale, od kdy hoří kámen? Tady je normálně lába, u ní je kámen a ten hoří. To občas se stává, že hoří. To jo, že kámen, že by hořel tak dlouho, to by už nehoří. Portněm se, jdeme asi a já ťažit. Ničo. Já zase mě to vyhodí. Tak jo, dobrý, zase natáčím. Ok. A jdu tady ještě kousíček. To je nějaký dřevo. Hej, já docela mě to vrací. To je nějaký dřevo prostě planiny. Hej, nevrací mě. Já už jsem to tam nějak spravil. Jo. Ještě dorobím asi ty stěny, lebo... jsem dal zatím iba bambusy. Jo, našel jsi? Tam jsem zase našel nějakou poušť už. A ta je jenom malinká. Ta jenom na okraji toho mesa biomu, jak to vždycky ohraničuje. Ale tak... písek by se taky mohl hodit. No, jinak písek. Já jsem teďka v mesa biomu, mám tady něco natěžit? Nevím, jako chceš, já jsem naťažil jedině ten písek. Jo. Tak ještě tak tady, no. Já to ještě tak nechám, jsme se bajo, máme kousíček.
Já chtěl najít poušť, tam jsou dost často vesnice. Když jsem to... A tady zatím spíš ten les. A tady už je normální les, tady už nejsou břízy. Já tu ještě stávám. No a já jsem našel normální lešek. Jo, ale jako já jsem tady docela daleko. Já už jsem docela daleko od tebe. Je tady řeka, planiny, má pravou má mesa, spouští. Takže by zase začínaly břízy, tak nějak moc bříz. Ne, dobrý, to, ještě, to bylo asi nějak nakupený. Moc jsem tady do vody. Co teďka děláš? Já trošku vylepšujem tu místnost ještě. Jo. Ještě já si urobím schody. Čeká, mě se už... Čeká, vypěklo se to už? A vypěklo. Já jsem dával pít to zlato. No, vidím. Počkej, takže vypěkol by jsem, no že vypěkol, robil našel by jsem... Našel jsem další břízy, další břízový les jsem našel. Dobré. Tak teď mám dát warp, že ten je docela velký. No, můžeš. Tak já dám... Momentí. Počkej, někdo přišel, tak já už to ukončím, jo? Já tady ještě dám ten warp. A už natáčení ukončíme? Asi jo. Dobrý, warp je nastavený, tak jo. Takže tak... No takže, my se s vámi... Loučíme a... Loučíme. A... Počkej, jak já jdu ještě k tobě. Já tu ještě stávám. Vlastně. Já tu ještě asi budem, ale... Jo? Počkej. Tak já už jsem tady nad tebou, když tak pojď sem. Když tak můžeme rozloučit spolu. Počkej, kde jsi? Aha, tu jsi. Nahoře. Tak jo lidi, tak my se s váma loučíme a zase někdy se s váma uvidíme. Tak jo. Tak, zatím čau. Čau, čau. Ho, ho, ho. Čau.